Rozšířené žilky v obličeji vznikají v důsledku snížené kvality elastických vláken v žilní stěně. Jejich rozsah a charakter závisí jednak na genetickém vlivu, hormonálních faktorech a zemním prostředí. Na naší klinice používáme k odstranění těchto žilek Endeavor laser firmy Candela, který patří k jedním z nejúčinnějších laserů k odstraňování žilek. Laserový paprsek je řízený počítačem, dostaví se přímo do hloubky k žilce a svou energií přeměněnou na teplotu žilku zataví. Žilka se rozpadne a smizí postupně z povrchu. Zákrok není příliš bolestivý, většinou je pacienty vnímán jako lehké štípnutí. Po zákroku je pokožka jemně růžová a je možné ji překrýt make-upem a pokračovat v běžném pracovním procesu. Kontrola probíhá zhruba po 4 až 5 týdnech. V první fázi nejdříve dochází ke zhoršení stavu, potom ke sklidnění a nakonec k fázi hojení a zlepšení. V této době jsme schopni posoudit, zda je třeba zákrok opakovat na základě velikosti žil, charakteru pokožky a rozsahu. Je třeba i dále po dobu 2 měsíců pokožku chránit před sluníčkem, krém s vysokým ochranným faktorem, jinak další žádná opatření nejsou nutná.